Ahoj, všechny vás vítám u vaření s Jančou v mojí kuchyni. Připravovala jsem si makovou nádivku, tak chci udělat makové záviny. A na makový závin potřebuju samozřejmě těsto, takže mám tady připraveno 4 litru mléka, budu potřebovat vlahého mléka, půlku droždí, čtvrtinu másla, 2 žloutky, lžíci cukru, trošku soli, 1 vanilkový cukr a na makový závin si navážím 250 gramů polohrubé mouky. No, protože váha mi ukazovala něco jiného, než jsem chtěla, tak jsem si vás na chvíli vypla, tak teď ji mám minulovanou. Navážím si 250 gramů polohrubé mouky. gramů hladké mouky. Tak to nechám už, takže tady jsme měli mouku. Mlíko, to si dám ohřát, abych ho měla teplé. Tady to už nebudu potřebovat. K mouce si přidám 1 vanilkový cukr. Jednu vrchovatou lžíci moučkového cukru. A půlku zarovnané lžičky soli. Tak to bychom měli tady to připravené. A ohřeju si mléko a rozpustím si štětku toho másla. A pak se tady sejdeme. Když se mi ohřálo mléko, rozpustila jsem si máslo, tak do toho mléka vlažného si dám ty kvasnice, půlku, polovinu kvasnic, rozmíchám. Naliju do mísy, přidám si tam tu mouku s cukrem. Přidám si rozpuštěné máslo.
dva žloutky. A takhle, jak to mám, tak si to hezky zadělám. Kdo nemá robota, tak musí ručně. Já si to dám do robota, tím mi to tu práci ulehčí. Tak, těsto se mi vymíchalo hezky. Přendala jsem si ho do jiné misky. Přikryju hezky útěrkou a hodinu nechám kynout. No, těsto mi hezky vykynulo. Mám ho takhle krásně vykynuté, tak si ho přendám na bál. Takhle mám to těsto hezky udělané. Vykynuté, tak si ho rozpůlím. Polovinu si dám na stranu a polovinu si hezky rozválím. Takže si vás na chvíli vypnu, protože se mi to opravdu přes vás špatně dělá. Když jsem si těsto rozválela, tak mám tady nádivku makovou, takže si polovinu vemu, protože budu mít dva ty záviny, tak si vemu polovinu té makové nádivky. Hezky si ji rozetřu na ten plát, který jsem si vyválela. Spíš doprostřed, jak na kraje, aby bylo vidět, že je to závin, až se rozkrojí. A takhle, jak mám ten závin, tak začnu pomalu, hezky takhle. Tak a závin si přendám na plech. Takhle mám hezky ten závin na plechu, na který jsem si dala pečící papír. A ještě jeden takový si udělám přesně. Když mám oba dva záviny na plechu přendané, potřu si je rozkvrdlaným vajíčkem, oba dva. A dám péct do trouby na 180 stupňů na 3/4 hodiny. Přibližně. No a tady jsem vyndala makové záviny právě z trouby. Jsou dobré, vonavé, úplně nádherně voní, veliké. Jsem spokojená a teď už jen počkám,
až mi makové záviny vystydnou a můžu je krájet. Ještě si je i pocukruju a rozkrájím. Takže potom už vám ukážu nakrájený závin. No a tady už mám závin. Nakrájený, hezky vychladlý, nakrájený. K tomu hrnek mléka, protože já tady k tomu závinu mám ráda mléko, tak jsem si k němu nalila hrnek mléka. A makový závin dohromady mě vyšel na 66 korun. Mám dva velké makové záviny, jsem velmi spokojená. Těsto mě vyšlo na 26 korun. Počítala jsem 4 kg polohrubé mouky, 4 kg hladké mouky 6 korun, 4 másla 8 korun, 2 žloutky 6 korun, 4 litru mléka 4 koruny, cukr a vanilkový cukr jsem počítala 2 koruny zhruba. Takže těsto mě vyšlo na 26 korun. A makovou nádivku jsem natáčela minulé video a ta mě vyšla na 40 korun. Takže dohromady za oba dva záviny jsem dala 66 korun. Já se s vámi loučím, přeji vám, abyste se měli moc hezky a hlavně, abyste se měli dobře. Ahoj, příště uvaření s Jančou.